Mozky, vole. A nebo nějaký rasisty. No. No, vstupu. Páni nevím. No, já taky mám smajlíka. No taky ty vole. Takhle co? Kde jsi včera byla s kým? Ty jsi normální kokot. Mají si vem, ale jako jes. Piči, Martine, vem si a jes. Vezmu si ne, za chvíli ne. No za chvíli nebude. Nebude, vole. Přijde tady, bude mít hlad, bude zafuněný. Dělá. Já, už tam. Já. Jako prdeli. Dělá. IA. Přijde IAček. Jo, ty Tady to. Že babulky, vole. Čekaj se, vole, taky. A mám co pít. Mám takový hlad, že nemám s tím spát. A takové hlad, že má s kým spát, jo. No? Já zase nemám takový. No, ale nemám s kým spát. Tak máš malou kobru. Ona je velkou. Já bych je velká. Jo? Proč jsi hledal pinzetou minule? Už se zdivil, jak moje kobra udělala divy. To jsem viděl, šli jsme na záchod a... No do prdele, já tam nemůžu vůbec najít, ty vole. Jako, to byl ty možojné, ty vole. Ty jsi furt, ty vole, ty jsi ještě nevystřízlivěl. Co to bylo, Vicky, ty máš ale péro. Jo, přesně, Mickey No. Samurai. Ale to přesně říkal on, ne. Hej, jo, ty máš vole péro, ty vole. To zabíjáme, ty vole. A ty to obrací, ty vole. Jenže měl to kuličkový, víš, takhle za tím, v monterkách. Ty vole, ty jsi kámoš, ty vole. Kurva, Julo, ty máš ale péro. Ty vole, pěkný. Indický, ty vole, můžete s tím psát, ty vole. A líbí se ti, viď? A nepuším. Právě když je umělohmotný, tak to je takový špatný, viď? Nepuším. Já bych ani nechtěl. Nepuším. Ale jenom pro sebe. Jo? No, tak můžeš být rád aspoň, že s ním píšeš, no. To je to má všechno otázky, ty jo. Odpověď. Odpověď. No. A vůdně to ovo. To otravuje, viď? To taky je. Otočí, viď? Taky. Natoč to.